Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, respektive u další recenze nových čínských stíhačů tanků z test serveru Patche 5.8. A v tomto videu se podíváme na 9. týr v této linii, a to na stroj VZ111G FT. Číňani mají opravdu kreativní názvosloví, vlastně jediný rozdíl v názvu mezi tou osmičkou a devítkou je, že ta osmička je VZ111GFT a devítka je jenom VZ111GFT. Chybí tam ta jednička za tou pomlčkou, ale to je v celku naprosto irrelevantní informace. Dneska jsme tady od toho, aby jsme si řekli všechno potřebné, nebo aby jsme si shrnuli charakteristiky tohoto stroje, které jsou aktuálně na test serveru. Pamatujte, že všechno, co je teď na test serveru, se může ještě před příchodem do hry změnit. A na všechny stroje z této linie, to znamená od týru 6 po týr 10, tak udělám potom separátní, plně hodnotné recenze u mě na účtě, až vyjdou live. Budu tam dávat i bitvy a bude to prostě plnohodnotná recenze toho. Hle, berte spíš jako preview, jako takový první pohled. Tak, devítkový VZ-ko, předchůdce teda před VZ-113 GFTčkem. Co o tomto stroji? Takže začal bych asi jeho nějak jako výdrží a tak podobně. Stroj má 15 HPček, což je mezi devítkovými TDčky spíše, asi dá se říct, podprůměr, protože jsou tu stroje, které mají víc. Myslím si, že není žádný devítkový TDčko, který má míň, a například takový Tortoise nebo Yacht Tiger mají 1800. Takže tam je rozdíl docela masivní. Ale tento stroj, je vykompenzován něčím úplně jiným, a to je jeho pancíř. Vidíte, že hodnoty pancíře zepředu na korbě jsou 200 mm, na boku 80, z boku 60, a ten pancíř dokáže být opravdu hodně, hodně zajímavý. Když se podíváme na Blitzhangar, na inspektor pancíře tohoto stroje, tak vidíme, že se nám to tady začíná docela hodně červenat. Začneme vanou. Vana má někde kolem 170 až 180 mm, to znamená, že je na týru 8, 9, 10 už bez problému penetrovatelná, a rozhodně co doporučuji, tak je hrát to na holdown. To znamená schovat nějakým způsobem tu vanu, abyste ukazovali pouze tenhle ten mantlet a tu superstrukturu. Ta superstruktura je ovšem úplně o něčem jiném. Máme tady 200 mm. A efektivně tady máme kolem 270 mm kolem dokola, nebo ne kolem dokola, ale plošně. To znamená, že pokud nemáte na základní munici kolem 270 mm, tak to nebude vůbec jednoduchý probít. Tady pod mantletem jsou sice místa, které mají 250, ale i tak je to velmi hodně, a když se třeba ještě nauhlujete a otočíte dělo, který má by the way odměr 12 stupňů, tak ten pancíř roste někam ke 180, což je jako rozhodně příjemný. A samozřejmě mantlet je neprobitelný, ten mantlet je hrozně velikánský. Když se podíváme vlastně na tento stroj, tak vypadá to jako hodně přerostlá Isuna. Ten mantlet je obří a vypadá ten stroj hrozně, hrozně škaredě. Ale tak, co? Je tady kopulka, která je asi dá se říct weak spot, má tady kolem 210 mm, takhle přímo na prostředku té kopulky. Vršek té kopulky je slabší, ale jsou tam velký uhly, takže tam už riskujeme trošičku autobounce. Tady ty boky sice jsou žlutý, to znamená, že tam není nominálně přítevno pancíře, tady už je 80 mm, ale je to pod velikánským úhlem, jo? Takže tady je kolem 400 efektivně na obou stranách. Je tady průzor, který je weak spot. Když se podíváme na ten model toho stroje, tak tadyhle tenhle ten průzor tak je weak spot, který má kolem 100 mm, takže pokud máte natolik přesně dělo, že se sem trefíte, tak sem asi můžete. Boky potom mají těch 80 mm, takže tam se to přes 90 nedostane. Samozřejmě tady na zadní části je to opět podvozek 111, to znamená, je tady Space Armor, takže sem do zadní části rozhodně nestřílet, protože to tam může nepříjemně cinknout. A ten zadek má potom kolem těch 60 mm, takže tam pak není problém probít. Ale co se pancíři týče, tak ten stroj není rozhodně nějak jako úplně marnej. A určitě si svoje ocinká.
Co se týče pohyblivosti, to stroj má maximálku 35 km za hodinu, popředu pak 16 couvačku, to znamená, že dokážete odcouvat. Tento stroj se rozhodně nebude hrát jako nějaký ostřelovač, spíš to bude takový to útočný TDčko, který prostě klidně postavíte někam za barák, někde ve městě a prostě budete dávat velký rány, protože jak si za chvilku řekneme, to dělo na to rozhodně má. Tento tank, 50 tun motor, s vybavením, který tam mám, tak má 720 koní, to znamená specifická síla, neboli poměr výkonu ku váze, je pouhých 13, což je dost málo, ten stroj opravdu není moc pohyblivý. Ještě k tomu napomáhá to, že má docela hodně špatný odpor terénu, to znamená při zatáčení hodně ztrácí rychlost a celkově se pomalu otáčí. 35 stupňů otáčení korby naletí na vás jakýkoliv rychlejší tank a jste prostě v háji, protože ty boky máte opravdu slabý. To dělo je 152 mm dělo 59-152 JGFT, opět čínský názvy, gratuluju. Toto dílo je velmi zajímavý. Rychlost střelby je sice dost jako nic moc, 3,91, což znamená reload 15,3 sekundy s tím vybavením, který tam mám já, o kterém se pak ještě pobavíme, ale hodnoty průbojnosti jsou naprosto bezchybný. 290 na APčku s Alfou 640, brutální. 375 na hitu s Alfou 550, což je fakt ta penetrace je úplně úžasná. Nádherných 90 na Hčku Alfa 960, takže byste měli probíjet ruský metka tak úplně v pohodě do boku. Takže to je určitě jako dobrý vědět a ty hečka budou dát velmi dobře využít na tomto stroji. Přesnost 0,367 metrů na 100 metrů. To dělo už jenom z toho, jak vypadá, jak je krátký, tak to vypadá spíš jako nějaká derpnice. Hodně pomalu z toho lítají náboje. Jo? Ta takzvaně shell velocity, rychlost nábojů je dost malá. Ale ta přesnost není zase až tak strašná a neměl byste mít problém trefovat. Úplně nevím, jak to bude s trefování weak spotu, to ještě nemám v praxi úplně vyzkoušený, ale asi by to podle těch čísel mělo jít na nějakou rozumnou vzdálenost. Čas zaměření je 3,6 sekundy, to znamená, že nezaměřujete úplně dlouho a v tomto ohledu by neměl být žádný problém. Toto dělo disponuje 6 stupni deprese, to znamená sklopení dolů a 15 stupni deprese nahoru. Plus ještě, když se ještě vrátíme k tomu chování děla, tak dělo se velmi málo rozměřuje za pohybu, to znamená při jízdě a při otáčení tankem. Ten kruh se tolik nerozměřuje, to znamená, že když budete stát a mířit na nějaký tank a třeba vám zajede a vy se budete potřebovat přemířit na nějaký jiný tank a přitom budete muset pohnout celým tankem, nebo stačí jenom dělem, tak nebudete muset doměřovat tolik, ten kruh se zas až tolik neroztáhne. Takže to by byl tenhle stroj, playstyle, jak už jsem zmiňoval, hull down a ukazovat ideálně jenom tu vrchní superstrukturu. Když se nalepíte někam na barák, to znamená, že představte si, že takhle budete stát a takhle bude barák, tak vám bude koukat jenom ten mantlet a jenom tady malinká část, kde tam bude mít nepřátelé docela problém probít, ale jinak pokud prostě nabijou goldy nebo desítky, tak se vás jako budou párat. Ale bude to hlavně záležitost goldů. A pokud potkáte třeba nějakou T44 a budete v Haldanu, tak proti vám vůbec nic neudělá. Pokud vám goldem netrefí kopulku, a i tam to bude mít hodně triky. Co se vybavení týče, zvolil jsem nabiják, abych zlepšil ten nepříjemný reload time. Vylepšený moduly, protože tenhle stroj se bude hrát pravděpodobně dost agresivně, tak vylepšený moduly jsou za mě lepší varianta. Vylepšená optika, která nám dá s velkým žrádlem 274 necelých metrů dohled, což není úplně špatný. Vylepšený pohon děla a vertikální stabilizátor, abych trošku zlepšil čas zaměření, protože přece jen chci zaměřovat rychleji. Posílený pancíř, protože ten pancíř je prostě hodně dobrý, tak proč ho trošku nezlepšit. Akcelerátor motoru tady mám proto, aby můj motor byl o 240 koní výkonnější, což je opravdu hodně poznat a i se rychleji otáčel. Samozřejmě se tady nabízí alternativa toho vylepšeného řízení, který nám zlepší rychlost otáčení o 33 stupně za sekundu, ale samotný akcelerátor motoru nám zlepší tu rychlost o 2 stupně za sekundu, ještě nám přidá 40 koní navíc, což je rozhodně výhodnější, si myslím. Nástroje, abych rychleji opravoval, přece jsem TDčko a když dostanu pás, jsem nepoužitelný TDčko. A systém doručení doplňků o 15% rychlejší cooldown spotřebáků.
Prvotřídní doplňky jsou podle mě zbytečný z jednoduchého důvodu. Vy nabíjíte 15 sekund a s adrenalinem nebudete mít žádnou ránu navíc, takže za mě systém doručení doplňku je ta správná varianta. Zásoby. Mám tady standardní i vylepšené palivo, to proto, že ten stroj není úplně nejrychlejší tank na světě a přece tímhletím tenhle jeho neduch malinko zneguju. Malé žrádlo mi přijde podle mě zbytečný, když to palivo je podle mě efektivnější. Vylepšené potravinové dávky, aby byl můj stroj celkově o 10% výkonnější, což se určitě hodí. A ochranou sadu bych asi nevolil, protože jsem nějak s tím nedostával úplně moc moduly, když jsem to hrál. Takže za mě teda obě paliva a velké žrádlo. Co se munice týče, stroj má 30 kousků munice. Můj ammo setup je 15-10-5. Asi to stačí, ty hečka přece jen nabíjíte dlouho, takže víc jich asi nebudete potřebovat. A když třeba proměníte všech 5 heček, tak už najednou máte 5000 damage, což je úplně parádní bitva. 10 hitů tady mám, protože prostě asi můžu a líbí se mi asi to číslo. Určitě bych tam šlo dát míň, jo, protože mít 290 mm na APčku vám bude povětšinou stačit, ale tak když je tady možnost si dát ty goldy, tak proč ne? A 15 APček ten zbytek. Docela je tady překvapující cena nábojů. 1740 za APčko, to je hodně. A 6800 za hit, to je extrémně hodně. Celkově čínský hity. Já vám teďka řeknu dva fakty o čínských hítech, které jsou obecně známý. Mají dobrou pény a jsou drahý. Všechno, co potřebujete vědět. Spotřební doplňky. Samozřejmě bych zvolil sadu nářadí a víceúčelový balíček a samozřejmě adrenalin. Tady bych to nějak jako nerozvíjel asi dál. No, kamufláže. Stroj nedisponuje žádnou legendárkou. Tady si sem prostě můžete dát nějakou, jakoukoliv. Já jsem klasicky zvolil národnostní kamufláže, protože vypadají prostě dobře. Tak jo, takže tohle by byl teda stroj VZ111 GFT a ve videu, na které se ještě můžete podívat, tak se podívám na tu desítku, na stroj VZ113 GFT spolu s 268 nejdražší stroj ze hry na expy, protože stojí 350 000 expů, stejně jako 268, takže to bude docela dlouhý grind. A s tu devítkou si chtě nechtě budete muset zajezdit opravdu hodně, pokud budete chtít tu desítku, ale celkově to vypadá docela slibně, když si myslím, že ta devítka bude asi nejslabší z té linie spolu se sedmičkou. Šestka OP, osmička bude asi taky docela hodně dobrá, desítka je super, s tou jsem už měl jako nějaký bitvy, pěkný docela, ale ta devítka a sedmička mě zatím moc neoslovily. Takže tak. Tak jo, já vám moc krát děkuju, že jste shlédli toto video, pokud se vám líbilo, budu moc rád, když ho ohodnotíte lajkem, taky budu moc rád, když budete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, například takováto informační videa z budoucnosti této hry, která asi nechcete, aby vám úplně unikly. Kliknutím na zvoneček si zapnete notifikace, aby vám přišla notifikace, kdykoliv zapnu stream nebo uploadu nové video, což taky chcete. A zbývá už teda poslední video z showcaseu tady těchto nových čínských TDček. Budu rád, když se podíváte i na ostatní videa. Já jsem Xero, mějte se moc hezky, díku za sledování a ahoj.